Tak nazdar lidi, já jsem Daven a vítám vás u dalšího videa z OMSI 2. Dneska tady máme zase další video z mapy Linky 400 a pojedeme z Prahy do Varnsdorfu tady s tímto novým krozojem 1090 ČSAD České elity. Takže jdeme na to. Sice jsem říkal, že to je nový krozvej, ale samozřejmě je to Euro 5 krozvej, mám pocit, je to ještě ten předfaceliftovej, ale už je nějakou dobu venku od 5 tady ta aktualizace. Každopádně máme tady na tomhle autobusu máme tady masku z Euro 6 krozvoje. Není to úplně kompletně ta totožná maska, protože tady třeba ve světlech, když tady rožnu ty světla, tak tady chybí to LED denní svícení, ten pásek. Máme tady denní svícení, když vypnu světla, tak tady asi se nám trošku tak jako rozsvítí, tak jako fakt hodně slabě ty mlhovky. To znamená, že tady máme denní svícení asi takhle v mlhovkách, takže to budu používat. A další taková odlišnost, co je tady u toho autobusu, tak jsou tady ty široký dvoukřídlí dveře, které mají i pěknou animaci toho otvírání a zavírání, takže to se mně třeba taky hodně líbí, že to není jenom takový to zavírání, kdy se dvě oboje křídla prostě zavírají úplně ve stejné animaci. Takže tohle se mně teda hodně líbí. Takže určitě tenhle autobus si dneska vememe na jízdu. Ještě se takhle můžeme podívat do interiéru rychle. Jo, je to klasický interiér, mělo by to sedět prostě s tou reálnou předlohou. Máme tady takový potahy. Takhle potom teda vypadá stanoviště řidiče, jo, asi tady není úplně nějaká vizuální změna. No nic, takže já zapnu kameru, připravím se na jízdu a už můžeme pomalu vyrážet na nástupní zastávku. Tak jo, takže já jenom zavřu dveře, ať nás tady neruší zvuky z okolí. Podíváme se rychle na jízdní řád, takhle vypadá. 14.40, což je za 19 minut, za 18 skoro, tak máme teda odjezd z Prahy Stříškov. A 17.05 bychom měli dojet do Varnsdorfu. Máme tady hodně zastávek na znamení, takže to bude takový zajímavý. Tak, tady si teda nastavíme jenom linkospoj, nebo ten turnus. Já si teda ještě asi už tady dám kartu do tachografů. Doufám, že to budu umět nastavit, něco jsem si o tom četl, ale uvidíme. Tak, takhle nás to přivítá. Poslední vystavení. Tak, doplnit vstup, OK, potvrdit vložená data, asi vložená data uložená, doufám, že to mám všechno dobře. Tak, teďka tady máme jakoby tu postel a to by se nám mělo změnit, jak se rozjedeme právě na takový kolečko, což znamená řízení neboli jízda. Tak, dáme si tady ten turnus. Turnus máme 58.67 a linkospoj 41.20, takže ve 14.40 vyjíždíme z Prahy. Dáme si ještě nastavení, přepínání zastávek a zapneme si GPS režim, aby jsme měli automatické hlášení. Tak, tady ještě ta jízda a dáme teda otevření odpočtu. Budeme dneska samozřejmě prodávat lístky. Všechny možný, máme tady právě ten Synergy AI ten dubbing, takže to bude takový zajímavější, samozřejmě je to jak v minulém videu, ale mě to strašně baví, takže to nebude jenom takový to základní hlášení a základní dubbing tady nebude, bude tady ten AI dubbing právě. A já už teďka sice vyjíždím až za fakt jako 18 minut, jo, a když tak potom přetočím čas přímo na čas odjezdu, ale já už teďka chci vyjet na nástupní zastávku, protože tam se dost můžeme zaseknout. Tam jako když čeká fakt hodně lidí a teď všichni chcou nějakým způsobem si koupit jízdenku, tak to je teda fakt problém. Já už tady to video teda se přiznám, natáčím podruhé. A stopl jsem ho právě na té nástupní zastávce tady v Praze, protože tam byla zastávka, ale fakt jako plná zastávka lidí. A všichni chtěli jízdenku, no já už jsem měl asi 3 minuty zpoždění, já jsem tam stál asi 6 minut a odbavil jsem tak 3/4 lidí, takže jsem se na to vykašlal a říkal jsem si, že to natočím ještě jednou a líp. A právě tam dojedu s dostatečným předstihem. A pak teda trošku teda ten čas přetočím a budu se modlit, že odbavím všechny včas, no. Ono totiž taky, než se tady z té
z té točny dostanu právě na tu nástupní zastávku, tak to prostě chvilku trvá, no. Jinak to šumění, který vyslyšíte, tak to je prosím vás přejíždění takových těch kaluží na vozovce, protože jsem tady měl nastavený déšť, ale pak jsem si to rozmyslel, protože ten déšť tady nevypadal zase až tak dobře a říkal jsem si, že tady ty krásy té mapy vám chci ukázat právě při asi normálním počasí. Takže jsem to vypl, no ale samozřejmě ty kaluže tady ještě zůstaly, tak uvidíme, jestli třeba vyschnou v průběhu jízdy, aby to tak úplně neotravovalo. Jinak tenhle crossway teda musím říct, že je fakt pěkný. Líbí se mi ty široké dveře zadní, ty jsou jako fakt dobrý. A líbí se mě i ta Euro 6 maska. Ten autobus najednou vypadá jako o dost moderněji. Jinak zapomněl jsem zmínit verze. Máme tady verzi mapy 1.2.1 a ten pack crossway je ve verzi 1.4. Ta 1.4 na ty crossway vyšla, myslím si, že snad včera nebo předevčírem. Teďka je 5. října, kdy to natáčím, takže to asi, já si myslím, že mi to bliklo nějak předevčírem. Tak jsem si to hned stáhl a že vám to natočím. A je to fakt zajímavý. V tom peku jsou třeba i nějaký Euro 4 crossway, co jsem teda tak koukal. Ty bychom si taky mohli nějakým dalším videu ukázat. By the way, ještě jsem teda zapomněl jenom říct, že tady tahle jízda bude zase rozdělená do dvou částí, do dvou videí. Takže dneska se projedeme buď to do Dubé nebo do České Lípy, ještě uvidím, jak to teda časově budeme stíhat. A tu další část, tu zbývající část, bychom si dali až třeba za pár dní zase. Víte, že teďka se snažím ty videa tlačit aspoň 3x týdně, tak uvidíme, no. Uvidíme, jak to půjde. Tak, teď tady sice tak machroju, že jedu bez navigace, ale já si tu navigaci teda samozřejmě potom zase pustím. Protože fakt nechci se někde ztratit. Tak, máme za 13 minut odjezd. Já si stejně myslím, že pokud tam bude fakt jako plná zastávka lidí, tak to bude tak stačit, no, tady ten čas, takže uvidíme. Ale já jsem tam teda teďka, co jsem fakt udělal tu chybu, tak jsem fakt tam dojel asi 3,5 minuty před odjezdem a to vůbec jako nestačilo, to bylo úplně bez šance, to bych nestihl prostě. No to jsem nestihl, že jo, taky jsem potom měl asi 3 minuty zpoždění a ještě ani nenastoupili úplně všichni cestující, takže tak jsem se na to vykašlal. Tak, měření radarem je tady 50, takže to já vzpomenu na těch 50, já jsem měl dokonce 60. No to vybízí, no, tady ten rovnej úsek. Jet prostě nějakou vyšší rychlostí. Jak vzal jsem si tady samozřejmě i nápoj, tam někdo lítá ve vzduchu, ok. Vzal jsem si tady i pití, abych mohl pít, protože já to teďka budu natáčet 2,5 hodiny v kuse, takže paráda. Tak jenom otestuju, jo, nastavil jsem si už tady klaxon a tady jsem si nastavil dálkový světla, který můžu použít při problikávání. No a jak vidíte, tak máme tady opět, to je úplně nic, jo. Já vím, že ještě někteří cestující se tady potom asi objeví, protože samozřejmě máme odjezd až za 4 hodiny skoro, nebo za 11 minut přesně teda. Tak já vypnu ten blinker, ať nás to tady neruší a asi bych aj vypl motor. Tak, můžu teda otevřít dveře a ještě jediný, co udělám, tak tady zapnu teda tu ventilaci nebo tu klimatizaci, ať nám tady udržuje nějaká teplota. Tak, celodenní lístek, platba elektronickou peněženkou. Tak, já si to zase trošku jak přiblížím, ať tady něco vidíme. No, ještě takhle. Poprosila bych vás, nepřestupní lístek. Tak, ok, nepřestupní lístek za 42, takže 8 korunek na zpátek a 50 koruna. Děkuji. No, sorry, asi jsem klikl blbě. Jednu přestupní, prosím. Přestupní za 64.
Tak, kolik mi dala? Jo, 2 kila. Takže takhle, takhle, takhle. Takhle. Díky. Dobrý den, já bych vás poprosila nepřestupní jízdenku platební kartou. Dobře, jinak vím samozřejmě, že tady nalevo mám bankovky, ale nechci je používat, protože furt se takhle otáčet pro ně. Jeden lístek na přestup, platit budu z peněženky. Jeden lístek na přestup, jasně, z peněženky. Jo, kdybych se furt měl otáčet, tak si myslím, že to trvá o dost díl, než když tady naklikám ty drobásky. Dobrý den, no, takže... prosím jednou dětský na celý den. Tak, ok, dětský na celý den, to je 70 korun. Děkuju. Dobrý den, jeden lístek na přestupování. Ok, ale jo, baví mě to tady tohle prodávání těch lístků. Dobrý den, bude mi stačit nepřestupní lístek. Nepřestupní, dal mi přesně, tak je to paráda. Brayden, jednu jízdenku a budu platit kartou. A co chceš, jo, přestupní prostě. OK, a bude platit kartou. A jo, pro platbu platební kartou musíme tady přepnout na to EMV. Jednu nepřestupní a zaplatím kartou. Jo, tady vidíte karta a když tady necháte Apple, tak to je elektronická peněženka. Musíte přepnout tady na bankovní kartu, klasickou. Dobrý den. Jednu nepřestupní žákovskou, prosím. Nepřestupní. Tak, to je 9 a moc vám takhle. Děkuju. Zdravím. Jednu bez přestupu a platím z peněženky. Jasně, a z peněženky necháme tam to app zaškrtlý, jo? A on teda zaplatí z té peněženky. Z té elektronické peněženky... Tohle není moje jízdenka. Je, sorry, to je dětský. Z té peněženky je to o něco málo levnější než z té bankovní karty klasické, takže dobrý asi den. Tak. Jednu jízdenku bez přestupu. Jasně, za 42. Děkuju. Zdravím, jednou celodenní, prosím. Celodenní. Dobrý tady den, nějakou šalinkartu jednou celodenní mají. Kartou bych prosila. Celodenní kartou. Tak, můžete. Ale jo, objevují se tady další a další lidi. Zdravíčko. Jednu nepřestupní a zaplatím kartou. Dobře. Takže máme už tady dost lidí, jako teda, no. Ale pořád dobrý to den. Nemá jednu na ten... z peněženky. Pořád to tady nemá na ten DAF, co tady byl předtím, tyjo, to bylo hrozný. Dobrý den, já bych vás poprosila nepřestupní jízdenku platební kartou. Jasně. Zdravím, jednou celodenní, prosím. Celodenní. Díky. Dobrý den, jeden nepřestupní lístek, prosím. Nepřestupní. Děkuji. Tak. Zase nějaká karta. Dobrý. Tak, super. Jednu celodenní, prosím. A platím peněženkou. A platíš peněženkou, není problém. Jo, tady to odbavování těch lidí je fakt jako super. Bez přestupu a platím kartou. Bez přestupu a platíš kartou, OK. Dobrý den. Prosím o jeden celodenní lístek. Jo, furt se tady objevují lidi, to je hustý, no. Celodenní lístek, 140. Děkuji. Brayden, jednu nepřestupní z peněženky, prosím. Nepřestupní z peněženky. Jo, takže fakt já doporučuji být tady prostě dostatečně před, protože když... To asi nebude moje jízdenka. Co je? Denní, ale když říkala nepřestupní, ne? To jsem asi slyšel blbě. Dobrej, jednu přestupní jízdenku. Jo, protože když prostě tady přijedete, jak já 3 minuty před, tak je to úplně jedno. To prostě to nestihnete vůbec. Nikdy. Dobrý den, jednu celodenní jízdenku, prosím. Děkuji. Zdravíčko, jednou na celý den z peněženky. Na celý den z peněženky. Už takhle mám prostě co dělat, abych to stihl.
Protože se tady furt objevují další a další lidi. Dobrý den. Jeden přestupní lístek, zaplatím z peněženky. Jasně. No, autobus je jako dost plný. Dobrý den, prosím o jeden celodenní lístek. Celodenní lístek, jasně. Zdravím, jednou na přestup kartou, prosím. Na přestup kartou. Jenom se podívám, jestli dobrý se nám den. Tam... Jo, jak, bez přestupní a z peněženky. Jak vidíte, už tady máme... už tady máme kolečko, takže už tam máme hezky přepnutý ten režim řízení. Nepřestupní elektronická peněženka, jo, takhle. Zdravíčko, jednou na celý den, prosím. Na celý den dáme za 140. Dobrý den, poprosím vás jednu jízdenku na přestup. Děkuju. Dobrej, celodenní kartou, prosím. Celodenní kartou, není problém. Tak, já se zatím jenom teda s dovolením napiju, když tady tak čekáme. Dobrej, jednu nepřestupní jízdenku. Však oni počkaj. Ještě máme nějaký čas, tady jsem si zařadil. Tak, nepřestupní. Děkuju. Dobrý den, jednu celodenní jízdenku a budu platit kartou. Jasně. Ty, aby nám vůbec vyšly místa k sezení. Dobrý den, přestupní lístek na peněženku. Přestupní lístek na peněženku, tak. Tady ten typ placení mám nejradši. Sice chvilku trvá, než dobrý on tam den. Pípne tu jednu kartu. Jednu nepřestupní kartou, prosím. Ale to jako nevadí zas tak. Pořád je to rychlejší, než prostě vracet, že jo, mince a tak dále. Zdravím, jednou bez přestupu z peněženky. Bez přestupu z peněženky. Z té peněženky je to lepší, protože tam stačí jenom zmáčknout karta. Zdravíčko, jednou nepřestupní z peněženky. Protože když platí normální bankovní kartou, tak musíte ještě přepnout na to EMV, takže... Je to zdravím, takový krok na, navíc. Lístek a budu platit kartou. Přestupní a bude platit kartou. Ale pořád je to jenom jako jedno kliknutí rozdíl, takže to není tak hrozný. Brayden, jednu přestupní z peněženky, prosím. Přestupní z peněženky... To tady jsme už viděli peněz. Dobrý den, poprosím vás jednu jízdenku na přestup. Jízdenka na přestup... Tak... Jo, sorry, ty jsi nám dala 2 kilo. Tak, paráda. Za 3 minutky máme teda odjezd. Jak já to nebudu nějakým způsobem stříhat, ale je dost možný, že nějaký pasáže třeba budu jako ticho, jo, protože fakt tady ta jízda trvá 2,5 hodiny a úplně není třeba občas co říkat, když to není samozřejmě stream, je to video, tak ale o něčem určitě budu mluvit, zase budu klasicky xkrát říkat, že ta mapa je úplně nádherná, že to tady pavé božsky. Ale nějaký pasáže určitě mluvit nebudu, ale nebudu to zrychlovat, prostě vám to tady nechám a třeba sem tam něco řeknu. Tak, vypadá to, to jsou všichni. Máme teda nějaký 2,5 minutky do odjezdu, takže já asi přetočím čas a můžeme jít rovnou na jízdu. Tak, máme teda za 0,5 minutky odjezd, takže já už teda rovnou nastartuju. Jo, to je hrozný, já už natáčím 20 minut a ještě jsem se nikam nepohl. Tahle paní vypadá, že s náma nepojede. Ještě teda nechám zavřený dveře, ale už si tady dám tu kasu takhle hezky dopryč, si ji zavřu. A doufám teda, že se nám nějakým způsobem změní to hlášení, teď mě tak jako napadlo. Třeba to bude až při odjezdu. No nic, můžeme teda zavřít dveře. Máme plný autobus lidí, což je paráda. A už můžeme teda vyrazit. Tak, nic nám za náma nejede. A teď fakt nevím, jestli se ta zastávka mění až... Jo, ona se vlastně mění až přijedem do toho Mělníka, že jo.
ale myslel jsem, že to ohlásí teďka jako příští zastávku. A to jsem si asi jenom myslel. Tak. Hned tady už stojíme a hned nabíráme zpoždění. Paráda. Ale naštěstí tady z té Prahy se jako vymotáte fakt hodně rychle. Občas tam je nějaká zpomalená doprava tam na té rychlostní silnici nebo na té dálnici, ale není to zas tak hrozný. Jinak doufám, že na tom autobusu se ty mlhovky, které svítí fakt jako slabě, tak se to bere jako denní svícení, protože jestli ne, tak jedu celou dobu bez světel. A ono není nic na škodu si je zapnout, tak já prostě si ty světla zapnu. A jestli se to bere jako denní svícení, tak to nevadí. Jako není chyba, jo, tak díky no, jako. Co už. Fakt není žádná chyba, když si ty světla zapnete. Tak, a my už to jdem doleva, že? Jo, jo. Já jsem si říkal, že si tu navigaci mám zapnout co nejdřív, protože pak zapomenu, kam jedu. Tyjo, ale... To je furt jenom brzda, plyn. Tady by se nám mohla rožnout ta šipka. I když nevím, asi to tady úplně nefunguje, ale myslím si, že jsme to řešili už minule. A nebo to s něčím pletu, teď fakt nevím. Tak, ale konečně jsme na cestě. A teď nás čeká ještě 2,5 hodiny srandy. Nebo aspoň mě teda, vy to budete mít aspoň rozdělený ty videa, ale... Já tady budu ještě 2,5 hodiny blbnout, to je fakt paráda. Tak, opatrně tady... Držet se co nejblíž tomu kraju, protože... Ale dobrý, naštěstí tam nic nejde. Tak, trošku to tady rozjedu. Dám se teda do toho prostředního pruhu. Ani úplně nevím, jaká maximální rychlost je tady tohohle autobusu. Nějaká ta konstrukční rychlost. Ale já si myslím, že když budu... To by mělo být vlastně napsaný zezadu. Jo, tak je to 100 za hodinu. Takže když pojedu maximálně těch 100 za hodinu, tak si myslím, že to bude úplně akorát. A zatím je jako doprava úplně v pohodě. Protože jako minule si pamatuju, že to tady bylo docela jako masakr. Už tady hned za Prahou, tak se to docela dost štosovalo a hodně se to tady zpomalovalo. Ale dneska by to mohlo být relativně dobrý, to vypadá. Často se nám tady teď budou načítat textury, protože samozřejmě když jedete tak rychle, tak jeden ten oddíl té mapy projedete fakt jako za chviličku. Mě napadá, jestli můžu jet tady do toho pravýho pruhu, ale... si nespomínám, já si myslím, že tam bude za chvilku nějaký sjezd, tak se asi budu držet tady v tom prostředním, no, co se dá dělat. Tak doufám, že nám tady nějak nevjede ten kamion do toho našeho pruhu. Tyjo, ten nějak zrychlil teďka. Docela hustý. Se teleportovalo jak nějaká Tesla, tyjo. Ale musím říct, že se mně to zdá takový plynulejší ta jízda tady těch AI aut.
Nevím, jestli to je třeba způsobeno nějakou aktualizací, ale fakt se mi to zdá, že ty AIčka nebo ty AI auta jedou teďka daleko líp, jo? Že tady na té dálnici není žádný problém. Dřív fakt, jako mohli jste vidět v těch minulých videích, tak se to tady hodně štosovalo. Častokrát prostě jsme tady třeba zpomalovali a i na 60, pak to najednou zrychlilo. Zdá se mně, že to prostě teďka je takový fakt hodně takový prostě vylepšený. V levém pruhu krásně jelo auta. Sice teda asi v OMSI úplně nejde udělat to, aby ty auta přejížděly z pruhu do pruhu, jo, jak třeba v ETSku, kdy oni ty AI auta dynamicky mění směr, nebo mění pruhy, jo, že vás fakt jako předjedou, když jste pomalejší, což je super. Ale tady to asi jako nějak nejde ani udělat. Tady ta doprava v tom OMSI jako není zas tak chytrá. Já jsem si vždycky strašně myslel, jak jedeme jako hrozně dlouho po té dálnici, ale jak vidím, tak my už tady teďka sjíždíme. Zas tak dlouho jako fakt nejedeme. Tak, tady máme připojovací a rovnou i sjížděcí pruh, takže toho takhle využiju. Tak a jedeme samozřejmě na Mělník. No a to bylo všechno teda z téhle dálnice. Ale fakt jsem ty myslel, no ono se mi to asi poprvé zdálo, že to je strašně dlouhá štreka na té dálnici, ale ono to fakt dlouhý není, jo. My jsme tady jeli, jak dlouho? 7 minut? Před 6-7 minutama jsme vyjížděli z Prahy. Z té nástupní zastávky dokonce, takže fakt my jsme jeli chviličku. Je pravda, že jsem to hodně hnal, ale podle mě jsem nejel jako nějakou nepovolenou rychlostí teda. Tak, ani nebudu podřazovat na tu šestku, teda na pětku, nechám tam tu šestku. Tady máme povolenou 70, tak budeme dodržovat. A můžete samozřejmě vidět, jak se už ta mapka změnila, protože samozřejmě už máme podzimní období, takže už se to fakt hodně změnilo. Máme tady už víc takhle ty oranžové stromy. A za chviličku tady máme zimu, dámy a pánové, takže se těším na nějaký videjko, až tady udělám ze zimního prostředí. To bych vzal třeba pak ten Euro 4 crossway, ale je pravda, že než bude zima a než bude sníh, tak ještě asi bude pár videí z téhle mapy. Ale teď jsem už docela dlouho nejel a právě když jsem byl i na dovolené, tak jsem viděl jenom na telefonu, jak mi pípají ty upozornění z Discordu, že vyšly nějaký updaty, tak jsem říkal, ty jo, musím to natočit, a tak jsem se právě dneska, tady mám sobotu 5. října, tak jsem se rozhodl, že prostě natočím z Prahy až do Varnsdorfu. Ať to máme komplet. Jsem zvědavý hlavně na tu, to jsem teda zapomněl říct, je tady teda plno nových reálných objektů. Ale teda asi vám úplně neřeknu, co to je za objekty, protože nemám tu mapu zas tak najetou, abych viděl ty rozdíly, ale je tady fakt hodně reálných nových objektů. Nějaký budovy a tak dále. A máme tady novou silnici rychlostní mezi Novým Borem a Svorem. Jo, to byla ta rychlostní silnice, podle mě teda, doufám, že teďka nekecám žádný blbosti, ale to byla ta rychlostní silnice, kde probíhala ta velká rekonstrukce, jak tam bylo právě takový to odbočení, taková ta prudká zatáčka právě, která najížděla už jako pryč z té rekonstrukce, jak jsem to vždycky říkal, že to tam je prudký, že se to vůbec nezdá. Takže na to jsem zvědavý, tam by měla být, doufám, že to je fakt ten úsek, že vám teďka nekecám, ale to by mělo být úplně kompletně nový úsek a měla by tam být kompletně nová rychlostní silnice, takže na to se hodně těším, jak to bude vypadat.
A jinak tady jsou teda, jak jsem říkal, ty nějaký objekty. A jinak teda ani nevím, co tady je teda za nějaký novinky. Viděl jsem teda jinak, že tam jsou nějaký změny v nějakým větším městě, že linka 400 a 251 zase obsluhuje nějaký zastávky jiný, takže to uvidíme, to když tak se podívám do nějakého update logu, když budeme stát někde na zastávce a budeme čekat na čas odjezdu, jak se již tak podívám. Ale tohle si myslím, že jsou takový ty dvě nejzásadnější novinky té nové verze. Jinak jak můžete slyšet, tak už tady úplně to tak od těch kol nešumí, takže jde vidět, že fakt to aktivně jako vysychá ta silnice. To je stejně zajímavý, že to OMSI má prostě takový funkcionality, že to fakt jako reálně ta silnice vysychá. Tak, takhle kruhovej objezd. Chápu, že tady asi je nějaká důležitá odbočka, ale pro nás takhle, co jedeme s tím autobusem rovně, takhle přes ten kruháč, tak je to docela takový nešťastný. Ty můžete slyšet úplně, jak tam fouká to turbo. A teď, když vyšlápnu plyn, no teď ne zrovna, ale předtím to udělalo takový to odfouknutí, tyjo, pěkný. Tak, tady jsem žádnou značku omezené rychlosti neviděl. Dobrý, to je jenom zákaz předjíždění. Takže tady využijeme toho potenciálu. Aha, tady zase budeme mít 70, že jo, jasně. Jinak budu teďka fakt hodně dodržovat ty rychlosti. Vyjeli jsme přesně na čas z nástupní zastávky, sice jsme tam chvilku stáli na tom semaforu, ale myslím si, že to by nás nemělo nějak jako zásadně zdržet. Tak jsem zvědavý, jak budeme moc jako stíhat na čas jezdit, to mě teda fakt zajímá. Další zastávka teda Mělník u Hřiště, tam bychom měli dorazit až za 15 minut, takže, nebo respektive za 16. To jsem fakt zvědavý teda, jestli tam nebudeme čekat. Já si myslím, že bychom tam nějakou dobu čekat mohli, protože už i minule, a to jsme vyjížděli s nějakým zpožděním, tak se mně stalo, že jsem tam čekal. Jo, že jsem tam měl třeba minutu a půl do odjezdu, takže já si myslím, že dneska, kdy ta jízda fakt jde jako hodně dobře, tak si myslím, že tam budeme čekat aspoň 2 nebo 3 minuty, ale uvidíme samozřejmě. Nechci tady nic předvídat. A tady mezi Prahou a Mělníkem se mně líbí to, že jsou tady fakt jako rovný, takový dlouhý úseky anebo zatáčky, že tady nejsou nějak brutálně prudký, protože třeba před tím Varnsdorfem, tam i když jedete mimo nějaký vesnice, tak je to teda, nebo mimo dědiny, tak je to tam prudký, je to samá zatáčka, úplně katastrofální. Tam člověk musí jet furt jako tak 50, 60 max. No ale tady už se dostáváme, jako tady už to trošku poznávám a samozřejmě se čím dál víc blížíme k tomu Mělníku. A trošku mě to teda děsí, protože jo, tady už máme i okres Mělník. Trošku mě to, jak říkám, děsí, protože tam na té zastávce nechci stát zase jako 5 minut. Tak, tady máme radar. Tady jsou zastávky teda, který neobsluhujeme. Jinak tu kameru se vám dneska nastavil tak jako zvláštně, že ten volant máte hodně vlevo, ale chtěl jsem právě, jsem tady takhle o tu podložku, co mám na myš, tak jsem zapřel ten stream deck, abyste mohli vidět, jak tady prostě ovládám ty dveře, takže to mě přišlo jako i zajímavý. A dneska tady samozřejmě tam to místo zabírá hodně ta řadící páka.
Jinak někdo jste se mě tam ptal na Discordu, mám pocit, že jak je možný, že vám v OMSI nejdou nastavit jenom nějaký stupně. Myslím, že to byla snad jenom dvojka nebo šest, dvojka a šestka, něco takového, že taky máte tu řadičku od Logitechu, ale upřímně to nevím. To je spíš asi, si myslím, technický problém té samotné řadící páky, takže asi tak. Jinak taky se omlouvám, že na tom Discordu tolik neodpovídám. Jak říkám, teďka fakt jako nemám moc čas, je to, snažím se ten kompl a jít co nejvíc omezovat, dělat jiné věci. Já v podstatě, když jdu jenom na počítač, tak natáčím videa, což jako mě baví. A určitě to budu dělat dál, protože vidím ty ohlasy, že jsou pozitivní. Přesáhli jsme nedávno 2000 odběratelů, už je tam nějakých 2100 odběratelů, což je jako mazec, jako stoupá to fakt neskutečnou rychlostí. Takže v tom chci určitě pokračovat, ale už jako si nepamatuju ani nějak dobu, kdy jsem šel na počítač a jen tak jsem si něco zahrál. Jo, jsem tam, ano, jsem si zapl Simt a třeba jsem odjel aspoň jednu linku, třeba tramvajovou linku 1, tak jsem aspoň odjel nějaký jeden kurz, ale jako jinak vůbec. Jinak jako fakt vůbec. Nechodím už na kompl. Vlastně na to není vůbec čas, no. Tak, tady další vesnice, tady máme teda úsekový měření, vidím. Jsem tam viděl ty kamery, takže nebudeme to pokoušet. No, samozřejmě by se nic nestalo, ale můžeme si na to minimálně hrát, že se něco třeba stane. Tak, jaká je za mnou kolona? Jedno nebo dvě auta jsem tam viděl, mám pocit. Jsem přemýšlel, že bych jim třeba někde uhnul, ale za náma jenom dvě auta, tak to je dobrý. Teď zas nevím, jestli končila ta vesnice nebo ne, ale myslím si, že ne, že jsme pořád jakoby v obci. Já na to vždycky úplně zapomenu prostě, tyjo, to je strašný. Tak, ale tady už to končí, takže tady to zase můžeme trošku můžeme přiložit. Tak, v autobusu máme 16 stupňů. Já se jenom podívám. Je dokonce 17 a venku máme... Víš, kde to je? Kde máme tady teplotu venku? Já teda jsem asi úplně, jo, tady vidím, 15 stupňů, takže venku je 15, v autobusu máme nějakých 16-17 stupňů, to je docela dobrý. Tak, sice tady není žádná obec, ale je tady železniční přejezd, bliká nám bílé světlo, to znamená, že přejezd funguje v pořádku, ale máme tady omezenou rychlost na 50 za hodinu. Tak, on je tam stejně takový trošku sešup, takže je lepší tady zpomalit a ne to proletět 80, že jo? Která tady jako jinak je dovolená. Respektive je tady dovolených až 90 samozřejmě. Ale já tady budu asi jezdit nějakých těch 80 maximálně. No už na té dálnici, když jsem jel těch 90-95, tak to bylo takový zvláštní, takový nekomfortní v tom autobuse. Tak, tady je zóna 70. Jsme sice v obci, ale máme tady tu zónu, teda povolené rychlosti. Takže budu udržovat 70. Tak, na zastávce v Mělníku bychom měli být až za 9 minut, teda, nebo co? Za 10? Jsem zvědavej teda. Oši, fakt jsem zvědavej, jestli tam budeme čekat, nebo jestli tam budeme čekat. Nebo jestli přijdem pozdě třeba, jo, což si teda fakt nemyslím, to si fakt nemyslím. Jinak já, když jsem si spavnul autobus do té Prahy, do Střížkova,
tak jsem přemýšlel, kde jsou nějaký čerpací stanice, protože když jsem si ho spawnul, ten autobus, tak jsem tam měl, dá se říct, rezervu v nádrži. Já jako fakt upřímně nevím, jestli by to vyšlo nebo ne, ale říkal jsem si, že radši bych jel někam natankovat. No, jenže jsem tam žádnou benzínku nenašel. Aspoň to já doufám, že nejsou slepej. Takže jsem se, akorát jsem ten autobus portnul do České Lípy, do garáží ČSAD. A tam jsem si natankoval, no, ale fakt nevím, jestli tam někde v tom Střížkově jsou nějaký čerpačky, tak když tak, kde se dá teda fakt jako natankovat, jo, protože na nějakých mapkách máte modely čerpací stanice, ale nedá se tam reálně jako natankovat váš autobus, jo, takže to mě třeba napište dolů do komentářů, jestli v tom Střížkově to někde je nějaká benzínka. Jinak, co se týče těch garáží ČSAD, tak tady tenhle spoj, je poslední v mém výkonu služby a pojedeme potom do garáže tam ve Varnsdorfu, takže tam pojedeme potom zaparkovat. Takže dneska nebudeme parkovat klasicky někde ve Varnsdorfu tam na tom autobusáku, ale rovnou to zaparkujeme do garáží. Což mě tak teď napadá, že my jsme v těch garážích ve Varnsdorfu ještě neparkovali. No, já mám pocit, že ne. Přemýšlím, jestli vůbec v nějakých garážích. Já si myslím, že v Dubé. Asi v Dubé. Jsme, no, asi jo. Bylo to v Dubé? Já teď si nepamatuju přesně, kde to bylo. A jeli jsme tam tu krátkou linku. Myslím, byla to linka ta 251. Asi jo. Jo, to byla asi 251. Doufám, že teď fakt nemelu nějaký blbosti, ale ne, v Dubé to nebylo. Nebo v Novém Boru. Tak to byl Nový Bor, tak tam jsme, myslím, končili v jedné vozovně. Tak, další obec. Ale už se fakt blížíme k tomu Mělníku. A já se teď jenom podívám v rychlosti, když takhle jdu na rovince. Ono potom tady nějaký mezery časový jako nejsou, no. Tady je furt nějaká zastávka. Maximálně tady vidím nějakých třeba 5 minutek nebo tak něco mezi zastávkama. Ale tady ten Mělník, to je prostě, ta cesta od toho Mělníku je tady strašně zdlouhavá, no. Jak jsem to už několikrát říkal, už jdeme 21 minut a ještě jsme se nedostali k druhé zastávce. To si myslím, že tady nemáme. Tady máme furt nějakou zastávku, ať už minimálně na znamení. No, prostě máme tady každou chvíli zastávku, to je jedno, jestli je na znamení nebo ne, že jo. Tak a tady jsem teď přijel do obce nebo ne, protože já si myslím, že tam značka nebyla. Jo, nepřijeli, až teďka máme tady obec. Tady máme ty moje oblíbený kly. Zajímalo by mě, jaký zpoždění reálně máme. Protože tady nám to nic neřekne. Tady máme jenom čas do odjezdu z té druhé, nebo z té následující zastávky, ale to by mě teda fakt zajímalo. Tak přemýšlím, jenom se podívám ten tachograf. Jo, tady nám to taky píše. Rychlost. A někde by to tam mělo psát aj čas výkonu. Ale to asi, kdybychom se tam proklikli do nějakých informací. Fakt jako úplně přesně nevím, jak ten tachograf funguje. Samozřejmě vím, že tam strkáte kartu,
Tu kartu pak vyděláváte až na konci výkonu a tady si pak přepínáte ty režimy. Jo, je tam režim, myslím, nějaký služební přejezd či co, pak je tam pak je tam ta postel. Postel to je pauza a pak je tam právě ten symbol toho kolečka, toho volantu a to je právě řízení, jo, takže ale přesně nevím, já vím, že tam je nějaký nastavení výchozí země nebo co a tak dále, takže to přesně nevím, jak se tam nastavuje, já jsem si trošku pročítal ten návod, aspoň jak to spustit a ale jinak o tom jako nic moc nevím, no, takže, ale je dobrý, že to tady je, je to zase další funkce, kterou ale de facto používat nemusíte, jako jo. Já si myslím, že to používat nemusíte, protože i minule jsme jeli docela dlouhou štreku a taky jsem jel bez toho, takže asi tak. Tak, konec měření rychlosti, paráda. Tak, konec obce. To byly pořád ty kly, aha. Tak to byla docela dlouhá obec. OK, tady 70, pořád tady máme 70. A já si stejně myslím, že za chvilku bychom se měli dostávat do toho mělníku, protože za 2,5 minuty skoro máme odjezd z té zastávky, takže a já si myslím, že už jsme v mělníku. Je to tady. Tak vás vítám v mělníku. No asi tam budeme chvilku stát, protože na té zastávce. Protože za chvilku tady bude kruhový objezd a za kruhovým objezdem je de facto hned ta zastávka následující, takže si chvilku tam asi postojíme, no. A někdo nám chce vystupovat, ale už docela dlouho vlastně. Tak já se podívám. Aha, nepodívám. Sem podívám, tyjo, fakt máme. Máme hodně plný autobus, tyjo. Pěkně. Tak, tady každou chvílou by už měl být ten kruhový objezd. Tady máme krásný benzinky Orlen. Tyjo, Verva Diesel, 37,50. Tak, my nejsme rychlíkový spoj, takže my jedeme až na druhý výjezd, který právě vede k zastávce u hřiště. No a ve finále dobrý, jedeme, dá se říct, na čas. Nebo jedeme jako přesně na čas. Úplně pohodička. 30 vteřin do výjezdu ze zastávky nebo odjezdu ze zastávky a předpokládám, že tady moc lidí zase stát nebude. Tak a jsme tady. Příští zastávka Mělník u hřiště. Pro výstup stiskněte tlačítko. Prosím pozor, změna tarifního pásma. Dobrý den, poloviční nepřestupní jízdenku, prosím. OK, takže jak jsem slyšel, já to teda přepnu. Mělník u hřiště. Tak jsem to měl teda asi přepnout tu zastávku, no. Počkej, co chceš? Nepřestupní děcko, jasně.
Teď jsem z toho byl takovej vykolejený. Moc vám děkuju. Jasně. Příští zastávka Mělník, autobusové nádraží. Pro výstup stiskněte tlačítko. To nás to, teda nastavení. To hlášení nějaký jiný, ne? Protože to ohlásilo nejdřív aktuální a pak až zase tu následující. Jo, počkat, ale já mám pocit, že mě někdo říkal, nebo vy jste mi to někdo psali, že už je to právě v pražském, ten pražský styl hlášení je jiný. To jsem někde četl, u nějakého mýho videa, tam někdo tohle psal do komentářů. Že už taky Praha používá tady ten styl toho hlášení, že nejdřív aktuální zastávka a pak až následující zastávka, až po odjezdu z té zastávky, tak se ohlásí teprve až na ta následující. Takže jestli už je to aj tady takhle, tyjo, tak je to hustý. A to jsem teda v těch změnách ani nějak nečetl, ale uvidíme teďka, co to ohlásí, až dojedeme právě tady na ten autobusák, což je naše další zastávka. Ale je to teda takový nepraktický, protože mě to hlášení prostě u té Prahy vždycky líbilo. Protože aspoň v OMSI to může fungovat fakt jako dobře, jo? Protože ohlásíte před zastávkou tu aktuální a rovnou i následující. Ale to OMSI moc jako neumí udělat to, že vy zavřete dveře, odjedete a vám se ohlásí následující zastávka. To OMSI to jako moc neumí udělat. Třeba SIM, to je v tomhle jako fakt dobrý a umí to, ale OMSI to moc neumí. Tak jo, tak tady si chvilku asi postojíme. Paráda. To už jako máme zpoždění. Tak to je super. Chtěl jsem říct to fakt ne, ale my ho jako reálně máme to zpoždění. Paráda. Tak, já už se pomalu připravím. Jinak hodně se mě teda líbí ty AI modely, nebo ty modely těch AI aut. To je teda, ty jsou fakt dobrý. To říkám v každém videu, co tady byla aktualizace, kdy Peťa změnil právě ty modely těch AI vozidel osobních, tak to, ty jsou jako úplně boží. Tady moc ty lidi lítací nechápu. Tak, vítejte teda v Mělníku na autobusovém nádraží. Tady můžeme vidět kloubovou sorku NB18. Tak jsem zvědavý na to hlášení teda. Aha, tak ono to pro změnu nehlásí vůbec. Tak já ohlásím. Zdravím, jednu na přestup, prosím. Ne, pivovar. Ježíš, to je úplně celý zblblý, já to budu muset jenom přehodit. Nic, co chceš. Přestupní. Tak, za 64. Díky. Zdravíčko. Jednu nepřestupní. Příští zastávka Mělník Podolí. Pro ne. Stiskněte tlačítko. Děkuji pěkně. Není zač. A teďka jenom jak mám změnit a to pořadí té zastávky, tyjo. No, jak to mám změnit? Výchozí zastávka, to nic. Informační systém. Ty vole, jak to mám změnit? No, tak to teda teďka, hele, tady asi, podle mě. Ne. Jsem myslel, že tady těma šipkama.
protože my jsme na tom pivovaru, sakra. No nic, no tak tady měna. Tady. A, OK. Takže my chceme vzát. Mělník úřiště. Sorry, vpřed. Mělník autobusové nádraží. Dobrý, tak. Paráda. Teď nám to hlásí teda ještě příští zastávku, což je teda ten pivovar. A teď mě tak napadá, není tady nový autobusový nádraží tady v tom Mělníku. Si nespomínám, že by vypadalo takhle pěkně. Myslím, mají tu střechu toho autobusáku a tak. Příští zastávka Mělník pivovar. Pro výstup stiskněte tlačítko. No jinak ta hláška pro výstup stiskněte tlačítko tady určitě nebyla. Což je docela teda hustý. Je vidět, že už je tady prostě fakt ten novej typ toho hlášení. Ale prostě se mě to akorát nelíbí v tom, že tam je prostě akorát v tom audio souboru toho hlášení je mezera. Takže ono to ohlásí tu aktuální zastávku plus teda tu následující až potřeba, já nevím, po kolika ti to bylo, 20 vteřin. Jo, takže když já budu stát prostě minutu na zastávce, tak mě to už rovnou následující zastávku ohlásí a to je prostě špatně, takhle by to být úplně nemělo. Já se tady teda s dovolením napiju. Tak uvidíme, jak to automatické hlášení bude fungovat teďka. Tady máme zastávku Mělník pivovar. Tak, tohle zafungovalo teď dobře. On tam jako Peťa někde psal, že to hlášení automaticky nemusí být úplně 100%. Jo, a proč mi tady ty nádhery jako nechcou nastoupit? Příští zastávka Mělník Podolí. Nevím, zkusím to ještě takhle, ale... Stiskněte tlačítko. Ty vole. Dobře. Musím jako lehce couvnout ještě. Víc takhle k ním přijet. Ne, prostě bohužel se nechytnou děvčata. No, tak nic, no. Tak prostě odjíždíme. Až se tady ty auta nějak zpamatují. Teda doprava taková v sobotu. Ježiš, to bude nadlouho, přitom nevím, proč tam stojí, no to je prostě, to je OMSI, no. Tak, super nás pouští, takže to je hodnej. Jak vidím, tak už máme, ty vole, zase, 6 minut zpoždění. Ne, na to zpoždění se prostě nemůžu dívat, to je úplně irrelevantní věc pro mě. Na takhle dlouhé trase to prostě nejde furt jako sledovat. A to jsme fakt vyjížděli přesně na čas, takže já jsem udělal všechno dobře. Tak, už tam ale nikoho nemáš, takže jeď. Bavorák tady jezdí po kruháči furt dokola, ty vole. Ale fakt? Aha, tak možná proto to nefunguje úplně na 100% tady ta doprava. Fakt, ten bavorák už jel po druhé teďka. Tyjo, tak jestli on tady bude kroužit celou dobu. Tak ten je nějaký staklej, no, tady, ty vole. No, ale jestli tady takhle budou kroužit všechny auta, tak se odsaď nikdy nedostanu. Ježišmarja, no jeďte.
Ty vole, no to je teda dílo. Ne, tady to úplně sede ten bavorák. No. Jeď. Tyjo, hoši, tak to jsem neviděl teda. Tak, Fiesta tam najede, Clio taky. Paráda. Ale už jsem myslel, že mě jakoby pouští, ale to bych chtěl asi moc. Ale oktávka mě pouští. Jo, tak nepouští. Clio mě pustí. Ty vole. Co ty jako? No, tak tenhle kruháče. Maličko rozbitej. Jo, tady je fronta, no to je mazec teda. Pak se člověk nemá divit, že má takový zpoždění. To kdybych měl jet naopak, kdybych měl teďka jet směrem na Prahu a tady už budu stát před tím kruháčem, tyjo, tak v OMSI té kolona tak na 10 minut. Všem teďka jsme tam stáli podle mě tak 2 minuty. No katastrofa. A další kruháč. Ne, ty kruháče tady prostě v OMSI moc nefungují. Ale mně se zdá, že takový problém tady jako nebyl předtím. Nevím, co se mohlo jako rozbít. Tak, zastávka Mělník Podolí. Někdo tady stojí, tak uvidíme, jestli paní nastoupí. Pro jenom pípla kartu. Příští zastávka Liběchov. Pro výstup stiskněte tlačítko. Prosím pozor, změna tarifního pásma. To mě jako zajímá, jestli tu hlášku pro výstup stisněte tlačítko říká jenom u zastávek na znamení, ale asi to jak bude, že tady ta červená, ten červený čtvereček, tak znamená tady asi, že ta zastávka je na znamení. Já si myslím, že jsem to už taky v nějakém videu řešil. Tady trošku zpomalím, tady si pamatuju, že takový větší ten sešup. Tak, paha, papáda. A jedem. Tak, tady jsem to vzal trošku z ostra, ale se nic snad neděje. Jsem chtěl brečet, že tady další kruháč, ale tady to vypadá dobře. Nic tady nejede, to Volvo je ještě daleko. Tak, jedem hned prvním výjezdem. Tady 70. Jsme měli být 3 minuty v Liběchově. Co se dá dělat? A je tady fakt jako strašně super, že teďka už ty zastávky budou častější, no, takže... Takže už to víc bude odsejpat.
Tak, jedeme krásně třetím výjezdem, takže se tady teď trošku si nám zamotá hlava. Já jsem překvapený, že ty AIčka nereagují na ten blinker, který dám doprava, jakože vyjíždím. Mám pocit, že tohle v nějakých normálních, na nějakých starších mapkách, že to jako fungovalo. Třeba sto pletů, ale nemyslím si. Jo, šestku chceme. Tak, paráda. Zatím tady máme relativně rovné úseky, takže to můžeme krásně takhle rozfrčet. Takový rovný úseky jsou jako bombastický. Tak, ale vypadá to, že prostě máme nějakých 7 minutek zpoždění. Tak byla tam teda značka začátek obce, takže tady na takovým krásným úseku musím jet 50, to mě úplně vadí. No, co se dá dělat? Co pak tu máme? Tak, měření rychlosti. Tady máme přechod pro chodce. Můžeme to zase rozpálit. A nějaká další vesnice už by právě měl být ten Liběchov. Mohl by to aj časově nějak tak vycházelo. Takže si myslím, že další už vesnice prostě bude Liběchov. Tak, tady to tak trošku vezmu prostředkem silnice. Doufám, že mě nikdo za to nezabije. Pokud se nepletu, tak tady takhle dole pod náma vlevo. No, takhle vedle nás jezdí vlak, že tam je železniční trať. Jo, vzpomněl jsem si na to dobře. Tak, trošku tady už budu přibržďovat. Tam máme ČD Brailovca. Tak, co jsem říkal, máme tady ten Liběchov. Tohle není naše zastávka. Naše zastávka je až trošku víc vepředu. Tady máme zase další čerpací stanici. Tady mě zajímá třeba, jestli i tady můžu normálně tankovat ten autobus. Jestli se to dá všude tady na těch čerpacích stanicích nebo ne. To fakt nevím. Jo, tady v tom Liběchově jsou vlastně tady tyhle úzký silnice. Jsem říkal několikrát, no, tady se potkat s autobusem, tak teda to by moc pěkný nebylo. Tak, tady třicítka, samozřejmě z toho důvodu, že tady je docela nepřehledná silnice. Liběchov.
Tak, Liběchov. Nikdo teda nechce vystupovat ani nastupovat, takže můžeme projet zastávku. Příští zastávka Želízy. Pro výstup stiskněte tlačítko. Tak, podívám se jenom. Želízy, tam je 4 minuty jízdní doba mezi vlastně Liběchovem a Želízama. Takže za 4 minuty máme další zastávku. To je krása. A v tom Liběchově teda na to, jak je to malá vesnice, tak nebo malý město, tak je tady docela dost zastávek teda. Tak za sebou máme už trošku kolonů. Nějakých aut. Ty vole, já už natáčím hodinu a 12 minut. Vy to teda máte trošičku střihlý, takže ten záběr je asi kratší, než já tady teďka vidím ten čas už nahrávání. A my jsme teprve prostě v Želízách, to je strašný. Je to fakt ta dlouhá trasa. Ale vůbec než jsem stejně vyjel z té první zastávky, tak uběhlo už asi 20 minut, takže ono, ještě ta příprava toho autobusu a tak dále, no pěkný. Ještě mě čeká dlouhá cesta. Tak už nám tady začínají takový klikatý silničky, takže tady už budeme muset jezdit trošku pomalejc. Už to nebude tak ostrý, jak když jsem předtím prostě jezdil ty dlouhý rovný úseky. Tak, jak vidíte, už tady máme teda vesnici, nebo město Želízy. A já jsem teda fakt nejvíc zvědavý na tu rychlostní silnici. Fakt jo. Tak dokonce nám tady někdo i vystupuje. Želízy. Tak, co nejblíž tomu ostrůvku. Zadní dveře. A můžeme valit. Příští zastávka tu padly. Pro výstup stiskněte tlačítko. Ne, tady už trošku musím přizpůsobit svůj jízdní styl. Mám takový trošku agresivnější jízdní styl, no. Já jsem samozřejmě zvyklý z osobáku a ze závodních her, že prostě tady mám takový agresivnější styl řízení a... Ale úplně to tady nekoresponduje s tím, jak to tady ta silnice vypadá, jak se klikatí a kde si cosi, no. Takže to trošku musím upravit. Tady jsem se teď trošku zakoukal takhle do té krajiny a trošku jsem si nevšiml, že je tady zatáčka. Super.
Opět musím prostě trošku přizpůsobit. Davide, mysli na to. Tak, ale vidím, že se už aj dostáváme pomalu, ale jistě do Dubé. Už tam vidím na tom počítači. Tady budou různý ty medonosy a pak tady je Duba, takže... Za chvíli už... Ou, bacha, vole. Za chvíli se dostáváme do Dubé. Já se teda ještě podívám na ten jízdní řád. A uvidím, kde to teda stopnem. Kde ukončíme ten první díl. Tak, paní tady nastupuje. Dobrý, důchodce na celý den s peněženkou. Bohužel jenom zadní dveře, důchodce. Příští zastávka, medonosy, chudolazy, mlýn. Pro výstup stiskněte tlačítko. Prosím pozor, změna tarifního pásma. Tak bacha na toho Superba a můžeme teda vyrážet. Bohužel teda 8 minut zpoždění. Co se dá dělat? Opět tady máme zase přejezd jenom mezi zastávkama 3 minuty. Fakt jako musím říct, že jsou tady hodně, hodně ty zastávky blízko sebe, no. Tak jsem tu zatáčku mohl teda projet trošku pomalejc. Já se na to neumím adaptovat prostě, já vždycky vidím rovný úsek a tak to trošku rozjedu na tu šestku, jedu tady nějakých 60-70 a pak prostě přijde taková táhlá dlouhá zatáčka, taková prudká a vůbec mě to nevyhovuje. Nemáme vůbec žádný provoz a to jsem si teda celou hru nastavoval podle Peti. On tam měl vlastně ten readme, ten soubor, co dostanete k té mapě, tak tam na jedné stránce on má právě doporučený nastavení v OMSI. Má tam nastavení jak grafiky, tak zvuku, tak i právě toho AI provozu. A co se týče toho AI provozu, tak on je třeba dobrý právě v tom městě nějakým velkým, ale tady, jak vidíte, tak moc těch aut nejezdí. Ale on je to teda způsobený tím, že samozřejmě je víkend, jo, není všední den, to ve všední den by to zase bylo o něčem jiným. A co se týče grafiky, tak tam má vlastně dvě nastavení, jedno pro normální, nějaký jako trošku výkonnější počítače, a pak ještě pro slabší sestavy, takže i vy, co máte nějaký slabší počítače, tak si tu hru s touhle mapkou trošku jako zahrajete. Ale upozorňuji, že když máte fakt jako už starý počítač, že se vám trošku, dá se říct, seká i Grundorf, tak to už teda může být docela dost špatný. Přece jenom tady tahle mapka má fakt jako hodně gigabajtů, hodně až 10 000 objektů, je to fakt jako strašně náročný.
Tak, nikdo tady nestojí. Chudolazy, mlín. A nikdo ani nevystupuje, takže můžeme teda zastávku přejet. Jo, jak slyšíte, tak až teďka někdy se ozve vlastně ta další zastávka. Příští zastávka Medonosy, Chudolazy. Pro výstup stiskněte tlačítko. A to mě prostě přijde mě to strašně hloupý, no. Nebo hloupý, ono je to v normálním světě je to dobrý, ale a je to vlastně jedno, jo. V Brně taky máte ten systém, že vlastně vy přijedete na tu zastávku, otevřete dveře, teď se vám ohlásí aktuální zastávka, na které ten autobus právě stojí. Autobus zavírá dveře, vyjede ze zastávky a po výjezdu ze zastávky se ozve právě následující zastávka. Ale prostě v tom OMSI to nefunguje, takže tohle je docela škoda, no, ale chápu, že se to chce jako co nejvíc podobat realitě. Tak, tady trošku jenom zpomalím. Medonosy, Chudolazy. Dobrý, nikdo tam nestál. Tak, tady budeme mít prudkou zatáčku. Příští zastávka, Medonosy, Osy na Ličky. Pro výstup stiskněte tlačítko. Takže tady nebude nějak jako brutálně zrychlovat, protože tady máme za chviličku tady tu prudkou zatáčku. A právě myslím si, že sám Peťa mě u mýho prvního videa psal o mým jakože stylu jízdy, že by to chtělo se na něho trošku zaměřit. Že to není žádný závod a ona je to pravda, no. Tak, Medonosy, Osy na Ličky. Jo, tady je zase minutka. Takhle přejezd mezi zastávkama. Tak, nevystupuje nikdo. Medonosy, Osy na Ličky. Ani tady nikdo nestojí. Já vždycky mám strach, že fakt někdo může stát právě to těch chodci nebo ti cestující můžou stát právě i v těch jako přístřežcích. Což nevím, jestli můžou, jestli je to tak udělaný tady na té mapě nebo ne. A tím, že to nevím, tak tam vždycky tak jako zpomalím hodně. Příští zastávka Medonosy. Pro výstup stiskněte tlačítko. A vždycky se bojím, že tam prostě někoho nechám, no ale tak... Jak jsem viděl, tak tam nikdo nebyl, tak dobrý, nikdo nevystupuje. By the way, ta ikonka pro výstup je tady tak jako blbě... Tak na palubní desce vlastně je tak jako vlevo nad rychlostí, nad tím tachometrem, tak je tam taková nenápadná oranžová ikonka, no, takže bacha na to. Tak, co tady? Tady někdo stojí. Medonosy. Tak, paráda, paní jenom pípla. Takže můžeme zavírat. Jo, já si furt nějak myslím, že mám automatickou převodovku. Příští zastávka Duba, Bukovec. Pro výstup stiskněte tlačítko.
Prosím pozor, změna tarifního pásma. Teď tady vidím docela dlouhý teda přejezd akorát mezi Duba Deštná a Duba autobusové nádraží. Tam je přejezd nějakých 7 minut, taky to není jako nic tragického, ale je to asi takový ten jeden z těch delších přejezdů, co tady budeme mít, no. Jsem rád, že jsem si konečně nevybral žádný rychlíkový spoj. Nebo takhle, já jsem ani to první video, co jsem natáčel z téhle mapky, tak jsem neměl, myslím si, žádný rychlíkový spoj. Protože jsem pořád obsluhoval zastávku u hřiště v tom Mělníku. A co jsem se tak díval, tak rychlíkový spoje neobsluhují ani tuhle zastávku. Ale stejně jsem tam měl strašně málo zastávek. A já jsem fakt jako jezdil jenom na ty nejhlavnější zastávky. Jo. Já jsem fakt měl ten jízdní řád jenom na jedné straně, takže na jedné stránce, takže nevím, co to bylo za spoj. Duba, Bukovec. Tak, někdo tu stojí, takže tady samozřejmě zastavíme. Tyho zase nenastupuje, tak já nevím. Já vím, že občas k těm lidem jako musíte tak jako blíž najet a oni se pak jako by chytnou, ale... Pro výstup stiskněte tlačítko. A tady to vypadá, že ten pán prostě se, nevím, nechce nastupovat. A jakkoliv popojíždím, tak on ke mně nejde až ke dveřím, takže nevím, jak to funguje špatně. Bohužel. Tohle já nechápu, jak je, proč to tak jako funguje tak debilně. Já už jsem to na pár mapkách jako samozřejmě zažil. Je tam prostě nějaká chybka. Já sice přijedu na tu zastávku, on mě jakoby zaregistruje, takže z toho jeho původního stání, z toho místa, tak jde k té silnici nebo k té zastávce, kde já jako zastavím. Ale pak už prostě nedojde k těm dveřím. Nevím vůbec, jako čím je to způsobený. Jednou se mě to dělo jako úplně u všech zastávek na nějaké mapce, to už jako fakt dávno, ani nevím, jaká to byla mapa. A to byl teda problém v autobusu, jo, ale to si nějak tak jenom lehce pamatuju, že se mě to stalo. Ale tady se mě to prostě stává jenom na nějaké zastávce a podle mě ta zastávka má prostě nějak udělaný divně ty nástupní body nějaký v tom editoru. Nevím přesně, jak to funguje, já jsem nikdy jako mapku netvořil, ale to jediný mě tak jako napadá, protože jak jste mohli vidět, tak to bylo fakt jenom na dvou zastávkách zatím. Nevím, vůbec netuším. Uvidíme tady, jestli se něco bude dít, jestli někdo bude nastupovat. Tyhle, furt nikdo nevystupuje. Tak já doufám, že v Dubé vystoupí docela dost lidí. Tak, tady nikdo nestojí. Duba, Zakřín.
Tak já si ten spořič asi vypnu, protože já rád tady vidím teda tu dobu toho přejezdu. Myslím si, že na tom spořiču to není. Ještě teda to nechám. Zastávka Duba Deštná. Pro výstup stiskněte tlačítko. Tak, tady vidím takový rovnější úsek, takže to tady rozvalím na těch 90. Tady máme poslední zastávku před Duba autobusové nádraží. Jestli teďka někdo bude stát na zastávce, tak se teda jenom rychle podívám na ten jízdní řád. Protože já si myslím, že v Dubě na autobusáku bych to asi ukončil teda. A někdo tam stojí, paráda. A někdo chce vystupovat, takže super. Tak, já si teda vytáhnu ten jízdní řád. Nebudu přestupovat a budu platit kartou. Jasně, tak zaplať. Jak to tady máme? Duba autobusové nádraží 15.46. Promiňte, ale to je žádný lístek. Co? Jo. Jasně, takhle. Prosím pozor, změna tarifního pásma. Tak, já si myslím, že bychom to tam mohli teoreticky ukončit, protože to bude nějakých, máme tam dojet 15.46 a pak do těch 17 je to prostě nějaká hodinka a čtvrt. Takže to nějak tak bude vycházet, protože teď už to máme taky. To bude tak půl na půl, to je prostě úplně ideální. No, takže to tady ukončíme. Takže teďka máme předposlední zastávku v tomhle díle, paráda. Tak, já teda zavřu dveře. Duba Deštná. To tady máme i nový. Tady ty označníky, nebo to tady bylo, ale jsou teda fakt pěkný. Takový minimalistický, tady je napsaný Deštná, ty dvě linky, které to tady obsluhují, paráda. To se mně hodně líbí. Tak a teďka máme teda do Dubé na autobusové nádraží, to máme 7 minut. Takže teďka tenhle díl ještě bude mít posledních 7 minut, než to teda ukončíme samozřejmě. Tak, tady bude nějaká mega prudká silnic, teda zatáčka, už taky mě z toho mluvení trošku přepíná hlava. Ale je trošku klopená, se mi zdá. Jo, asi to bylo maličko klopený. To se mně líbí, když ty zatáčky jsou trošku klopený, protože se to dá potom projet v trošku větší rychlosti. Tady jdeme docela dost do kopce, takže musím podřadit ještě. Vždycky to tak jako vytáčím hodně tady ten motor, protože je to vždycky strašně líný v těch nízkých otáčkách a jak to má ty dlouhý převody. Hlavně teda z té trojky na tu čtverku jsem tak jako zaregistroval. Tak abych měl ještě na čtverce nějaký výkon, tak prostě na tu trojku to musím jako docela dost vytáčet, no.
Tak, co pak to tady máme? Jasně, my jedeme do Dubé. Jo, teďka, jo, to je vlastně to odbočení na tu Dubou, jo, to už tady známe. Tak za chviličku tam budem. Třeba ta Duba je tady strašně moc pěkně udělaná. Fakt jako jo. Jo, moc nevím, kam vede, když tady můžete jet, ale pak tam vlastně končí už cesta, protože tam je jednosměrná ulice nebo silnic, tak moc nevím, jako co tam jenom otočíte, nebo tam byla nějaká polňačka napravo, nevím. Tak v Dubé máme měření rychlosti, takže samozřejmě tady budeme zase dodržovat maximální povolenou rychlost. Tak přednost takhle jedoucím autům. Tak, ještě ať nesrazíme tady ty kuželky, to by taky nebylo dobrý. Tak, nechtělo mě to vzít čtverku, nevím proč. Tak, a už se tady nacházíme u toho autobusáku. Jo, jak vidíte, tak ta Dubá je fakt jako pěkný město. Fakt je to tady hodně pěkně udělaný, úplně všechno. Úplně se mi to tady líbí od A až do Z. Tak, tady to vezmeme takhle. Dubá výstup, ale my jedeme na směr Nový Bor. Takže tady hned ta první... Ouu, ty vole. Dubá, tak to nevytočím. Autobusové nádraží. V této zastávce dochází ke změně tarifního systému. Příští zastávka Chlum. Hlavní silnice. Jo, já jsem je měl asi nejdřív pustit. Tak já nejdřív ty lidi teda pustím a pak tam trošku popojedu. Asi jo, já to vždycky zapomenu, protože mě tady vždycky zmaté hrozně to zábradlí, takže já je musím nejdřív jako pustit na výstup. A pak až najet semka, trefit se tady hezky do té mezery. Tak. Necháme je teda nastoupit. Dobré, a ukončíme video. Prosím. Tak, přestupní, jasně. Tak, díky. Korunka naspět. Dobré, přestupní lupen a platím bankovní kartou. Přestupní lupen, tak jo, tak tady máš lupen. Ty vole. Tak, paráda. No tak jo, takže my jsme teda úspěšně dorazili do Dubé na autobusový nádraží a v příštím díle budeme pokračovat v našem dobrodružství až do Varnsdorfu. Takže ještě jednou teďka díky za sledování a já jsem Daven a těším se na vás u dalšího dílu právě v tomhle pokračování. Takže zdarec.